Záněty močového měchýře určitě někdy potrápily každou z nás. Časté nutkání na močení, pálení, řezání při močení. Je to velmi nepříjemné. Jak tomu předejít? Proč se vyskytují právě teď v zimě? Močový měchýř je jedním z vývodů ledvin a podle tradiční čínské medicíny ledviny náleží právě zimě. V zimě jsou nejvíc ohrožené a je potřeba je chránit. Močový měchýř ani ledviny nemají rádi chlad, takže my potřebujeme tělo prohřívat. Ten chlad nám vadí jak zevnitř při příjmu potravy, to znamená nejíme nic studeného, nic z lednice, žádné potraviny chladné povahy. Chlad nám vadí ale i zevnitř, i zvenčí. To znamená, je důležité mít teplé ponožky, vysoko nad kotníky, žádné ty nízké, protože kolem kotníků máme právě bodíky na té dráze ledvin a tudy nám může vstupovat do těla chlad. Je třeba chránit i tady ze zadu krk, krční páteř, ale i uši. Takže nosíme čepice na uši, protože uši jsou druhý z vývodů ledvin a tudy také může vstoupit chlad do těla. No a konečně jsou to i záda a naše bedra. To znamená taková ta tílka, které babičky nám říkaly, noste tílka, noste košilky, tak ty určitě v zimě, já vím, kdo je nemáte rádi, nenosíte, tak určitě ty 3 měsíce během zimy ta tílka budou na místě, protože bedra potřebujeme mít chráněná. A bolesti zad právě v bedrech nám můžou signalizovat, že máme ledviny močový měchýř v oslabení. Co nám prospěje, už jsem říkala, je to teplá strava, teplé vývary, zeleninové, masové, je to třeba i pohanka nebo ječné kroupy. Je to prohřívací koření, jako je zázvor, skořice, hřebíček, ale pozor, můžete i sklenku svařeného vína červeného občas zařadit právě s tímhle prohřívacím kořením, udělá nám to dobře. Chlad nám bude škodit nejen tedy v potravě a ten, který přijímáme zvenčí, ale bude nám škodit i chlad ve vztazích. Takže zima je právě takovéto období, kdybychom měli zpomalit, sklidnit se, být buď sami se sebou, anebo v kruhu těch nejbližších a pěstovat vztahy, udržovat dobré vztahy, navštěvovat se. Není to období žádných velkých výkonů, ani sportovních, ani pracovních. Já bych vám teď ráda ukázala, jak můžeme podpořit močový měchýř a co nasadit v případě, že už pocítíme potíže, protože zrovna u toho močového měchýře je včasný zásah opravdu důležitý a může nás zachránit od užívání antibiotik. Znám ženy, které trápí tyhle potíže opakovaně a musí opakovaně užívat antibiotika. A víte, co dělají antibiotika? Ty nám potom rozhodí trávení, tlusté střevo. Oni zabíjejí nejen ty špatné bakterie, ale i ty dobré bakterie a pak to bývá často začarovaný kruh. Pojďme se teda podívat, co můžeme nasadit z Tiande, protože Tiande je na to připravené. Nejdřív se budu bavit o tom, jak podpořit. A tady bych určitě zmínila tyhle naše 24-hodinové vložky jemná péče. Tahle vložka jemná péče má takové složení bylinek. Já vám ukážu, jak vypadá vevnitř. Takové složení bylinek. Je to nádherná vůně, které právě podporují ledviny a močový měchýř. Nasazuje se vždycky na 24 hodin. Jestli si vyberete, že nasadíte ráno po hygieně nebo večer a necháte celých těch 24 hodin. Je to velmi příjemné, dělá se 10denní kůra v tom období zimy. Ale je důležité vždycky, já mám určitě aspoň prostě takhle pár vložek v zásobě, protože právě tyhle vložky, když nasadíte včas, tak můžou vás zachránit od toho zánětu. Já to mám teď sama za sebou, kdy mě začaly trápit potíže právě s močovým měchýřem a bylo to po užívání antibiotik. Mimochodem my ženy, které jsme v menopauze nebo po menopauze, tak máme větší sklony, protože ta sliznice
naše bývají už takové stenčené, suší a je snadnější pro ty bakterie proniknout do toho močového měchýře. Takže já vždycky jsem připravená a mám tyhle vložky v zásobě. Hned jsem nasadila a po 2 dnech jsem měla klid. Jakmile nasadíte při těch potížích a potíže vás opustí, tak ale nevynechávejte ty vložtičky a hned pokračujte dál. Plynule určitě takových 3-4 dny ještě po odeznění potíží bych ty vložky doporučila. Ty vložky, pokud se stane, že to nechytnete včas, anebo je opravdu ta infekce tak silná, že musíte navštívit lékaře a budete brát antibiotika, můžete klidně ty vložky užívat s nimi, oni podpoří hojení. Co je dál důležité, co můžete nasadit po těchto vložkách, jemná péče, jsou tyhle vložky, jsou to intimky se stříbrem. A víte, že stříbro má velmi pozitivní účinky právě při zánětech, protože působí antibakteriálně. No a samozřejmě kombinace s naším intimním gelem, se stříbrem, s aloe, s tea tree olejem, tak to vám jedině udělá dobře. Další věc, kterou můžeme nasadit jako podporu ledvin, jako prohřátí zimní, jsou náplasti Yaoxin Forte. Jsou to náplasti, poznáte je snadno, protože oni mají na sebe takový vodopády. Takže zima, období ledvin, voda, náplasti s vodopádama. Opět se tyhle náplasti používají v 10denních kůrách. Jsou tam takové 2 plastry, které si rozstříhnete buď takhle na půlku, anebo na menší proužky. Pokud s nimi začínáte poprvé, tak bych volila prostě tenčí, kratší proužky. Ty náplasti se lepí do oblasti ledvin, dáte si ruce do pasu a kam vám směřují ty palce, tak po obou stranách nalepíte náplasti. Lepí se tak 3-4 cm od páteře a lepí se takhle vodorovně. Jo, po obou stranách. Pod ledviny, ne na místo ledvin, ale pod ledviny. Nebo je můžeme lepit 3 prsty pod pupík. Tuhle kůru doporučuji mužům, pokud trpí na potíže s prostatou, tak i tyhle náplasti jsou pro ně vhodné. Chlapi si neradi lepí náplasti, protože tam je problém, že tedy nejdřív musíte to místo vyholit. Je dobré to místo před nalepením i otřít lihem, aby právě ty účinné složky mohly dobře pronikat a taky po sundání náplasti zase to místo otřeme lihem. Náplasti se lepí na 8 hodin přes noc, to znamená večer jdete spát, nalepíte, ráno sundáte, otřete. To jsou Yaoxin Forte. Co dál máme v nabídce a co já hodně používám, jak jsem říkala, jsou to problémy s bederní páteří. V zimě se nám můžou ozývat turmalínový pás. Turmalín, polodrahokam, má vlastní magnetické pole a působením s naším tělem dochází k takovému mikroproudění, prohřátí, regeneraci té oblasti. Takže turmalínový pás nasazovat jako prevenci během zimy. Pokud trpíte na to, že máte studené nohy, tak doporučuji určitě i turmalínové ponožky. Ten turmalín, toto je na vnitřní straně a tady přesně je to místečko, které máme na plosce nohy, které nám bude působit, to je bod, který působí na ty ledviny. Vidíte, že to tam je i takhle krásně ten turmalín rozmístění, takže tato část na vnitřní straně ponožky zase prohřejí. Jenom pozor, pokud máte křečové žíly, není vhodné ty ponožky používat. No a potom máme turmalín i takhle v trenýrkách, jestli ho vidíte, a je tady ještě v zádech, právě v té oblasti bederní. Trenýrky vhodné pro muže, ale ze zkušenosti vím, že je rády používají ženy. Zase to prospěje. Jaká chuť náleží k ledvinám v zimě? Je to chuť slaná a sůl vám bude prospívat, pokud jste takový štíhlý, jste labilnější, takový, říká se, až neduživý, tak tam vám slaná chuť prospěje. Naopak, pokud trpíte na otoky nebo máte nějaké to kilo navíc, tak se solí opatrně.
Sůl vám ale určitě nebude vadit, pokud si budete dělat nožní koupele. A my na to máme tyhle soli právě na nožní koupele. Ta nožní koupel by měla sahat až někde téměř pod koleno. Jo, zase hezky celý ta chodidla prohřát. Zrovna tak masáže na chodidlech vám v zimě budou dělat dobře a budou dělat na ten močový měchýř dobře. Soli si můžete vybrat, ale i třeba v tubě a můžete se naložit do vany, pokud vám to nevadí. Pokud tam není nějaké oslabení srdíčka, tak můžete se udělat takovou solnou koupel. Pokud vám vadí koupel celého těla, tak jenom koupat nohy v solích. Tím já bych asi skončila s těmi produkty, které používat v zimě právě na podporu močového měchýře. Možná bych ještě vyzdvihla jeden, který se vám bude v zimě hodit nejenom na ty záněty močového měchýře, ale i na posílení imunity nebo při nějakých virózách, nachlazeních, a je to glutation. Tam bych ho vyzdvihla právě proto, že on obsahuje kurkumin, obsahuje ale i zinek, který jednak mají protizánětlivé působení a jednak posilují naše sliznice. Takže já bych při tom zánětu, pokud na ně trpíte, tak bych ten glutation užívala. Pokud máte jakékoliv dotazy, chcete probrat svůj problém, napište mi, ať už někde pod tohle video, anebo můžete i do soukromé zprávy.